zazněla poslední píseň letošního zpívání u vánočního stromu. Dovolte mi, abych poděkoval všem žákům naší školy a paním učitelkám a učitelům za přípravu dnešního vánočního zpívání a kouzelné chvíle, které jsme mohli v této společnosti u tohoto nádherného stromu prožít. Ještě než se rozejdeme, bych chtěl vám všem popřát nádherné a kouzelné prožití Vánoc a vánočních svátků, dny jen plné radosti, spokojenosti a pohody a jen ty nejnádhernější chvíle se všemi, se kterými budete Vánoce trávit nebo je chcete trávit a prožívat. Do nastávajícího roku 2012 pak vám přeji zejména hodně dlouhého a pevného zdraví, neboť jen díky tomuto daru můžete zvládat veškerá pozitiva i negativa, které před vás rok 2012 může postavit. Každopádně vám přeji, aby rok 2012 byl pro vás jednoznačně rokem pouze a pouze úspěšným a pohodovým. Děkuji vám za účast na letošním vánočním zpívání základní školy u vánočního stromu Mohelně. Přeji vám nádherný zbytek dnešního večera a na dalších společných akcích školy a městy se Mohelno se s vámi těším. Na shledanou. Mějte se pěkně a krásně. Dobrou noc.